Centrum dobrovolnictví aktuálně schání pedagogy na doučování dětí ze sociálně slabých rodin z Uherskobrodska. Dobrovolníkem může být každý, kdo chce bez nároku na odměnu věnovat volný čas a energii pro dobrou věc. Na tom azylovém domě máme dvě vlastně paní, které doučují mezi 5 a 10 dětí, pohybuje se to podle toho, kdo tam zrovna bydlí, a mimo ten azylový dům máme 3 doučovatele. Některé děti čekají na doučování už od září. Například žákyně 9. třídy, která schání dobrovolníka na matematiku, češtinu, chemii a dějepis. Stejně starý chlapec má zájem o češtinu a matematiku. Pro sedmáky schání Charita někoho na fyziku, matematiku a angličtinu. Ty děti nám doporučuje sociální odbor města, který s nima z nějakých důvodů pracuje, takže nám poskytují kontakty, anebo na tom azylovém domě jsou to uživatelé té služby vlastně. Potenciálním dobrovolníkům nemusí jít jen o doučování. Pomoc mohou v rámci jakékoliv činnosti. V případě zájmu mohou navštívit webové stránky Uherskobrodské oblastní charity.